tím, jak se nám mění svět před očima, tak nám postupně z aut berou všecko, co jsme na nich měli rádi. Vzali nám spalovací motor, vzali nám převodovky, hluk z výfuku, zbytečně komplikovaný technický řešení, složitý servisní intervaly a trošku mi to připomíná situaci, která se děje na poli videoplatform. Dlouhou dobu jim totiž královal YouTube, což je úžasná platforma, která dává tvůrcům absolutní svobodu. V poslední době se na ní ale dotahuje TikTok, o kterém jste jistě slyšeli, který všecku jejich svobodu okleštil na nejnutnější minimum a tvůrcům tak zbylo v podstatě jenom 15 sekund času. Z čehož tak vzniklo, že z téhle platformy je dneska věc, na který jsou už v podstatě jenom svějící se polonahy děti anebo mačkání pupínku. Přesto nám její tvůrci ale tvrdí, že si z ní můžeme užít spoustu zábavy. Stejně tak, jako internet tvrdí o Tesla Model 3 Performance, což je v podstatě něco jako elektrická M3. Kolik zábavy teda bylo ve sportovním autě, když jste ho očesali na nejnutnější minimum? Na to se dneska společně podíváme. Já vás vítám u dnešního videa, já jsem Rubis a tohle je Tesla Model 3 Performance v modelovém roce 2021. Rovnou na začátku bych chtěl poděkovat Ondrovi z teslička.cz, který mi tuhle tu svoji krásku půjčil. No a jestli i vy máte rádi Teslu, anebo byste si prostě nějakou chtěli zkusit, tak běžte k němu na stránky na www.teslička.cz a nějakou si zarezervujte. No a teďka pro všechny, kteří se těší na test elektromobilu a je mi jasný, že vás bude celý les, mám špatnou zprávu. Dneska se totiž vůbec nechci zabývat tím, jak Tesla Model 3 Performance vypadá, kolik se toho do ní vejde, jaký má infotainment, jak smrdí nebo jak je postavená. Jestli vás tohle to zajímá, tak už jsem tady testoval jak Teslu Model 3, tak Teslu Model Y a ty auta jsou úplně identický a pro tyhle ty informace si najděte ty videa. V dnešním videu bych chtěl hlavně jezdit a věnovat se tomu, jaká je Tesla Model 3 Performance jako sportovní auto, nebo jako něco, co si kupujete za účelem zábavy, chcete-li, protože sama automobilka tohle auto staví někam na úroveň BMW M3, což jsou opravdu hodně silný slova, protože v téhle kategorii pravděpodobně neexistuje větší jméno než BMW M3. BMW M3 je totiž obrovský pojem. Nejde o to, že by nemělo konkurenci, dokonce si ani nemyslím, že v každé kategorii bylo vždycky na vrcholu. Ale M3 už je tady s náma přes 30 let a její konkurence se stále objevovala, mizela. Tu a tam někdo postavil dokonce lepší auto než M3, ale M3 právě vytrvala a už přes 30 let zásobuje blázny do řízení novým masem. A přitom BMW M3 nikdy nebylo o výkonu, o rychlosti nebo o číslech. Její konkurence ji většinu času dokonce v těchto těch hodnotách převyšovala. M3 byla vždycky výjimečná především tím, jak fungovala jako celek. Že to byl dokonale sehraný kus auta, kde každá jedna část existovala v naprosté symbioze se vším ostatním. Šlo o úžasně vyvážený auta, které byly zábavný, byly hravý a pro řidiče byly prostě dokonalý. A už bylo spoustu automobilek, spoustu výrobců a spoustu jejich modelů, kteří říkali, že prostě s M3 zametou. A zatím se to úplně nikomu nepovedlo. No a teď přišel do hry novej drzej fracek, který se všem směje do ksichtu a myslí si, že mu patří svět. Bude to ale stačit na zkušenosti a vyzrálost. Pro Teslu tohle to rozhodně nebude jednoduchý, protože v téhle kategorii to není jako u SUVček, kde stačí, že to letí rychle rovně. Tady schopnost drtit vám plíce o zadní část hrudního koše je to poslední, co je důležitý. V této kategorii jde především o souhru s řidičem, o komunikativnost a o to, jak vás to auto dokáže bavit. No, jsem zvědavý, jak se s tímhle Tesla popere. Tak ale teďka pár informací k autu. Tesla Model 3 Performance je to nejsportovnější, co si od Tesly zatím můžete koupit, nebo mělo by to být auto zkrátka, které je nejvíc pro řidiče. Výkon je nějakých 480 koní, krouták 620-630 Nm. Oni ty přesné čísla nejsou až tak důležitý, proto na ně nedávám až takovej důraz, protože ono se to může taky kdykoliv změnit. Jednoho dne se takhle bude Elon nudit na záchodě, přepíše pár řádků v kódu, pošle to všem uživatelům a najednou ten výkon bude jiný. Tohle z toho už se u Tesly stalo několikrát, že přišel update, který byl zdarma pro všecky a přes noc se lidem zvýšil výkon. Je dost možný, že pokud se na to video budete teda dívat s odstupem, že už ten výkon prostě bude jiný. Nicméně koukal jsem se na internet a takovej jistý youtuber, který furt jezdí po Nordschleife, spousta z vás ho určitě bude znát, vzal Teslu Model 3 Performance na měření výkonu na válce a naměřil ji v sériovém stavu 520 koní a 700 Nm, což je teda fakt hodně. Čistě v sérii by tohle auto mělo zvládnout stovku za 3,3 sekundy, maximálka je přes 260, do výzby vás měla asi 550 km daleko.
Pokud jde o hardware, tak ten je úplně stejný jako u verze Long Range. Jsou to teda dva motory, na přední nápravě jeden, na zadní nápravě druhý, silnější, a mezi nima skate z baterek. Tohle z toho oproti verzi Long Range má jenom upravený software, aby to mělo vyšší výkon. Ta baterka má teda 82 kWh, 78 plus minus, z toho máte dostupných. Další změny ale oproti ostatním Teslám, tak jsou především brzdy. Jsou tady větší, vepředu je 320 mm, zádu 335 a jestli se nepletu, tak je dodává Brembo, což by měla být záruka kvality. Taky je tady trošku snížený podvozek, aby auto tolik neplavalo na silnici. No a ta nejdůležitější změna, samozřejmě jsme v Tesle, takže to je software. Tesla Model 3 Performance má speciální režim, který se jmenuje Track Mode, a to je něco, co vám konečně umožňuje mít tohle auto kompletně pod kontrolou. Vy si tady totiž můžete nastavit, v jakém poměru vám bude putovat výkon na kola. A to až v rozmezí 100% na předek až po čistou 100% zadokolku. Upřímně, tohle je naprosto vynikající. A co je ještě lepší, takže konečně můžete omezit trakci, takže už vám do toho auto nebude kecat a nastavíte si to přesně podle sebe, přesně podle podmínek, tak jak to vyhovuje vám. Mně osobně obrovsky vyhovuje, když mám vzadu plus minus 80%, zbytek napředek a omezenou trakci. Pak to auto mám krásně pod kontrolou, vůbec se mnou nehádá a je to ňam ňam. No a jak to teda jezdí? Tesla to rozhodně nevzala na lehkou váhu a použila to nejlepší, co je dostupný. Vepředu jsou dvojitý lechoběžníky, vzadu je Multilink, což je v podstatě ten nejlepší hardware, který můžete dostat na spodek pod auto. Nicméně kvůli tomu, aby ušetřili na ceně, tak tady nemáte žádný drahý adaptivní tlumiče, nemáte tady vzduchový podvozek, jsou tady prostě klasický pružiny, klasický tlumiče, a Tesla tak trošku hazardovala s tím, že se musela trefit do jednoho nastavení, který bude přesně správný. Samozřejmě, jelikož jsme tady v Tesle, tak to má dost drastické schopnosti měnit rovinky jenom v takovýhle lupnutí a výkon toho auta je opravdu ohromující. Jo, je geniální, viděli jste to zase. Je opravdu ohromující a především to, jak vystřelí ze zatáčky, to je jak na gumě, tak to vám je schopný prostě úplně rozhodit žaludek. A doporučuji vám moc se nepřejít, když se půjdete někam s Teslou projet. Pěkně naměříte do zatáčky. A bum, dynamit. Tohletom Tesla prostě byla vždycky dobrá. A ten výkon je prostě obrovský. Na druhou stranu musím říct, že od 500 koní jsem čekal malinko víc. To, co se děje od nuly do nějakých 120-130, je naprosto drastický, bolestivý. Ale nad 130 už ten výkon není až tak přesvědčivý a působí to spíš jako auto, který má třeba, dejme tomu, 300 koní. Upřímně, pátral jsem, koukal jsem se na YouTube na měření rychlosti podle GPS a Tesla Model 3 Performance zabralo zrychlení ze 100 na 200 11,5 sekundy. Oproti tomu BMW M3 to zabralo 7,7 sekundy. Takže zatímco do nějakých 120-130 jsou ty auta velice podobný, tak ve vyšších rychlostech už je zkrátka znát, že Tesla nemá žádnou převodovku a je tam prostě nějaký kompromis. Na druhou stranu, nemyslím si, že by to úplně nutně bylo špatně, protože stejně ve skutečném světě se většinou do těch 120-130 bez problémů vejdete. Především pokud jste na nějakých takových okreskách, jako jsme dneska, a tam toho výkonu je víc, než kdy budete schopný využít. No, samotný podvozek je vynikající. Je fakt dobrý. Auto je neuvěřitelně agilní. A to i přesto, že váží asi 1,9 tuny. Ale samozřejmě je to elektromobil, takže těžiště je velice nízko. A co je mnohem důležitější, tak je perfektně rozložený mezi kolama. Tesla tak na silnici působí živě, agilně a neuvěřitelně poslušně. Především pokud jedete na hladkém asfaltu, tak úroveň gripu, kterou tohle auto dokáže vyprodukovat, je dechberoucí. Ovladatelnost naprosto vynikající. A tohle jde ruku v ruce s tím elektromotorem, protože vy samozřejmě u elektromotoru můžete naprosto perfektně dávkovat výkon a žádný spalovací motor, ani sebelepší atmosférický, nemají zkrátka tak rychlý reakce jako elektromotor. Kor Tesla, ta je v tomhle absolutně nejlepší. A i mezi elektromotorama jsou ty jejich motory prostě rychlí. U ostatních výrobců buď je trošku prodleva, nebo je tam nějaká náběhová hrana. U Tesly se dotknete a auto okamžitě letí.
A vy, když jste v zatáčce, nebo v průběhu té zatáčky, na výjezdu, v nájezdu, vždycky si můžete tou výkonu dát absolutně přesně tolik potřebujete. A díky tomu je to auto opravdu závratně rychlý a naprosto perfektně ovladatelný. Ve chvíli, kdy si najdete i ten svůj správný balans rozložení výkonu mezi přední a zadní nápravou, nezávisle na podmínkách, si to můžete nastavit přesně tak, jak chcete, tak se auto dá krásně řídit plynem a je opravdu úžasně ovladatelný. I takovýhle blbinky si můžete s Teslou už užít. Situace se malinko zhorší, pokud se pod váma zhorší asfalt, protože chování toho podvozku je takový trošku neučesaný při přejezdu krátkých ostrých nerovností. Občas se taky dovnitř ozve taková tupá rána, což vadí spíš ve městě než někde na okreskách. Jde ale o to, že pokud jedete po nějakým horším rozbitým asfaltu, tak tu a tam má Tesla tendenci odskakovat a ne úplně 100% dokáže držet všechny kola v kontaktu se silnicí. A malinko znervózní, tam musíte trošku ubrat a nechat jí víc času na přemýšlení, nechat jí zkrátka trošičku nadechnout. Ve chvíli, kdy jsme ale na okreskách jako tady, tak je prostě okouzlující. Řízení potom je klasický teslácký. Můžete se ho nastavit ve třech krocích. Je tam komfort, je tam standard, je tam sport. Já osobně vždycky jezdím v tom nejměkčím nastavení, což je komfort. Protože když jdete výš směrem k tomu sportu, tak ono jenom tuhne. Nijak se nemění jeho charakteristika. A jelikož to řízení zrovna nepřekypuje nějakým citem nebo informacema od podvozku, tak vy se s tím potom jenom zbytečně perete a to řízení je prostě zbytečně těžký a místo citu je prostě jenom tuhý. Ve chvíli, kdy jezdíte v komfortním režimu, tak je krásně lehký. Auto pod ním ožívá. Auto pod ním ožívá, působí opravdu lehkonohým dojmem a vy to řízení můžete krásně lehoučce ovládat. Způsob, jakým ho Tesla následuje, je super, protože fakt namíříte, frčí a je to tam hnedka. Osobně bych ocenil, ale kdyby bylo o trošičku pomalejší. Při téhle rychlosti, která je tady nastavená, tak opravdu sebemenší pohyb se hnedka přenáší do karoserie a pokud potřebujete udělat jenom takovou drobnou korekci, tak je to, abyste kolem toho volantu skoro jenom tak tančili. Takže kdyby měl třeba o čtvrt otáčky navíc, mně osobně by to vonilo líp. Ale jinak přesnost, to, jakým způsobem ho auto poslouchá, je velice dobrý. Bavili jsme se taky, že jsou tady lepší brzdy. Osobně oproti klasickému long range je to obrovský krok. Přesto na mě ale ty brzdy neudělaly až takovej dojem. Za prvý mají takovej trošku ležérní nástup. V pedálu není moc citu a chce si je to chvilku najet, než přijdete na to, jak se je správně modulovat. A poslední věc, ten účinek taky není zrovna ohromující. Neříkám, že když si koupíte Tesla 3 Performance, že hnedka budete muset předělat celou brzdnou soustavu, ale myslím si, že vyměnit aspoň brzdovku za nějakou odolnější a za lepší desky se vám to určitě vyplatí. Tohle auto je opravdu úžasně ovladatelný a myslím si, že na to, abyste s ním jezdili rychle, tak nepotřebujete ani žádný zásadní velký řidičský schopnosti, protože ono pořád jakoby vás tak nějak vede za ručičku a pokud nejste zrovna ostřílený řidič, tak si myslím, že v Tesla 3 Performance budete o dost rychlejší než v nějakých konvenčních autech. Podvozek je poslušný, výkon máte přesně dávkovatelný podle toho, kolik dáváte plynu a celkově to prostě působí strašně přirozeně. Navíc tohle to auto, klidně mě ukamenujte, ale je to s tím prostě obrovská zábava jezdit. A já si to prostě skvěle užívám, už tady kroužím několik hodin, už se mi trošku dělá špatně od žaludku, ale pořád nemám potřebu s tím nějak přestat. Je to prostě obrovská zábava. Snad jediné, co by se mi líbilo, kdyby aspoň v tom track režimu se dal zapnout třeba nějaký umělej zvuk. Já vím, že to nezní jako motor, že to prostě neudělá z toho motor, ale tak nějak to přidá trošku víc toho dramatu, víc vás to zapojí do té hry. A u konkurenčních aut, Audi, BMW, takhle jsem si zvyk ve sportovním režimu ten motor, ten zvuk zapínat. A vlastně ve finále je to i celkem fajn. Tesla Model 3 je opravdu zajímavý balíček, kombinace denního auta a něčeho, s čím si můžete užít opravdu spoustu zábavy. Jak je to ale s tou M3? To je mi ale náhodička, že tady zrovna dneska M3 mám, nebo ne, to teda M4, ale rozumíme si, jsou to vlastně stejný auta.
hnedka na první dobrou, hnedka po nastoupení a prvních pár metrech je cítit, že tohle je úplně jiný auto. Tesla je ďábelsky rychlá, ale pořád je jemná, je přístupná a velice přátelská. Jakoby vás chtěla učit a čekat na vás, ukázat vám, co můžete, co nemůžete. Zatímco z M3 je okamžitě cítit, že tohle auto vyžaduje řidiče a rozhodně na vás nechce čekat, nechce na vás být hodná a nebude se vás ani vteřinku váhat kousnout, pokud si k ní nebudete chovat tak, jak máte. Tohle je auto, který musíte držet pevně pod krkem a ukázat mu, kdo je šéf, protože jinak okamžitě převezme kontrolu a vy budete spocený až na zadku. Je z ní cítit, že je tohleto zkrátka mnohem ostřejší náčiní, který prostě potřebuje, abyste ho řídili, který nebude úplně čekat na to, až si rozmyslíte, co chcete. Vaše povely musí být naprosto zřejmý, jasný a úplně přesný. Nesmíte jí znervóznit, jinak pán Bůh s váma. Pod kapotou je úžasný řadový šestiválec S58, který má 510 koní, 650 Nm a M3 vystřelí na stovku asi za 3,5 sekundy. Mnohem zajímavější číslo možná ale je jeho pružnost, protože na čtyřku se z 80 na 120 dostane za 2,5 sekundy. Tenhle ten motor je opravdu zvíře. Navíc je opravdu hodně robustní. Má uzavřený blok, stěny válců jsou z oceli a má kovanou klikou řídel. Takže se nemusíte bát, že se vám rozletí a 510 koní. Pro něj rozhodně není limit a dává vám ještě dostatek prostoru pro pozdější úpravy. I jízdně, co se týče podvozku a řízení, tak je cítit, že M3 je prostě ostrá jako břitva a je to seriózní náčiní. Na všechny vaše povely reaguje okamžitě, bez sebe menšího zpoždění a trošku hyperaktivně. Je opravdu ostrá, zároveň ale není nepřátelská. Pozor, to bych nechtěl říct. Tohle to auto kraluje naprosto dokonalým vyvážením a úchvatnou čitelností. Šasy nových G-čkových M-ek je prostě dotažený k dokonalosti. A přesnost a čitelnost toho auta, když ho posloucháte, když mu porozumíte, je prostě za hranicema pochopení. Takovej čert. Dynamika je odzbrojující. A navíc to drama, který tohle auto dokáže předvádět. Co se týče motoru, řazení a jak jsme si říkali, takový ty nasadnosti. Tohle je úžasná zábava a doslova to na vás stříká adrenalin. Úchvatný auto, opravdu jedno z nejlepších sportovních aut, co si teďka můžete koupit. Takže tak, no. M3 a Tesla Model 3 Performance se na papíře zají strašně podobný auta. V reálu byste ale těžko hledali něco odlišnějšího. Samozřejmě ty výhody Tesla Model 3 Performance jsou zcela zřejmé. To auto je naprosto jednoduchý na používání, absolutně user-friendly. Když si někdo zvykne na ten jejich systém, tak potom ostatní auta se jim musí zdát trošku cizí. Taky je levná na provoz, nehrozí vám prakticky žádný servis. Zároveň je obrovsky rychlá, má výborně propracovanou aplikaci, propojení s telefonem a celkově chytrým světem. Je u Tesly prostě perfektně dotažený. A zároveň vás umí i vcelku dobře pobavit. Na denní používání, co se týče podvozku, tak komfort je naprosto snesitelný, odlučnění taky, což je fajn. Ty nevýhody jsou potom zase vcelku zřejmý. Já si v tomhletom autě hodně připadám jako v Audi, že to auto je rychlý, přesný, připravený sloužit za všech situací, za všech podmínek a jen tak se nenechá něčím rozhodit. Zároveň mám ale pocit, že mě pořád tak nějak vede za ručičku a jako by mi úplně nevěřila a nechce se úplně ze 100% zdát otěží. A byť tomu tak úplně není, tak mám pocit, jako by furt nade mnou držela tu ochranou ruku a byla připravená zasáhnout. Směrem té komunikace k řidiči je tady strašlivě málo. Řízení je sice obrovsky přesný, zároveň ale taky docela tupý a absolutně bez informací. Díky těmhle těm sedačkám, které nemají skoro žádný boční vedení, ve kterých navíc lítám jako blázen a jsou navíc hodně polstrovaný, se ke mně od podvozku nedostávají skoro žádný informace. Takže
než se s tím naučíte jezdit na hraně, není to úplně tak přirozený a chce si to auto trošku zvyknout na něj, načíst si ho. Zkrátka až tolik ke mně nepromlouvá a celkově mi přijde trošku tupoučky. Zároveň taky nepůsobí úplně jako sportovní auto. Ano, je rychlá jako blázen, ale co se týče těch reakcí na vaše impulzy, krom teda samozřejmě toho motoru, ale reakci třeba odřízení, odbrzd, tak nereaguje tak okamžitě, tak přesně a tak agresivně, jak bych si od sportovního auta čekal. Ono samozřejmě to trošku souvisí i s tím, že to nemá adaptivní tlumiče, je tady jenom jedno nastavení a musí tam být nějaký kompromis. Ale třeba když na volant uděláte nějaký pohyb, tak na rozdíl od M3, která reaguje okamžitě, obrovsky agresivně a neuvěřitelně přesně, tak u Tesly dochází k takovému malému zpoždění, kdy vyhnete a je cítit, že se nejdřív trošku žvejknou tlumiče, zasedne si do uložení, který nepůsobí úplně betonovým dojmem a je tam takový zpoždění, působí to prostě takovým lehce gumovým stylem. U M3, lomeno M4, stejný auta, jsou ty výhody zase zřejmé. Je to prostě mnohem dražší auto a zpracování a materiály jsou o několik tříd jinde. To se vůbec společně nedá srovnávat. M3 je taky mnohem ostřejší, mnohem víc nakloněná řidiči. A ona zvolila totiž úplně jiný přístup. Zatímco Tesla Model 3 Performance je v podstatě jenom rychlá Tesla 3 se sníženým podvozkem, tak M3 s klasickou trojkou bavorákem nemá společného prakticky nic. To jsou i konstrukčně jiný auta, které spolu sdílejí jenom zadní světla a přední dveře. A kdo ty dvě auta neporovnal, neseděl v nich, tak si vůbec nedovede představit, jak obrovský rozdíl je mezi BMW 3 a BMW M3. M3 je jinak postavená, má jiný řízení, jiný podvozek, jinak udělaný výstupy, používá jiný materiály, úplně jiný auto. A díky tomu se z něj podařilo vytáhnout mnohem víc té sportovnosti, protože je prostě na míru ušitý tomuhle tomu jednomu účelu. Ty nevýhody, samozřejmě není to tak přístupný pro každýho. M3, byť je to zatím asi nejpoužitelnější generace, tak pořád je to prostě nekompromisní, zlý auto. A ne každej se chce s autem pořád prát, ne každej chce takovou míru dramatu. A pro některý lidi, pro který řízení není třeba alfa, omega jejich života, to nemusí být úplně příjemný a může to auto děsit a oni z něj budou nervózní a to auto to vycítí a bude nervózní taky. A tu jízdu si neužijete a bude vám připadat, že je prostě na prd. A M3 prostě ze svého agresivního přístupu potřebuje řidiče, který ví, co dělá, který ví, proč si to auto koupil a pevně nad ním drží ruku. Dřímá ty otěže v ruce a nedovolí mu, aby se z toho auta stala ta alfa. Vždycky to musí být ten řidič. Taky je samozřejmě hlučná a i při běžném denním používání, byť podvozek je na tom komfortem úplně stejně jak v Tesla 3, tak pořád cítíte, že v něm spí v tom autě taková agrese. Je to jako kdybyste... Jako když si dáte lovecký obsa do bytu, on se na to taky zvykne. Ale vždycky, když se něco šustne za oknem, tak uvidíte, že se v něm probouzejí ty instinkty. A na běžný denní ježdění vždycky prostě takovýhle drama nepotřebujete. Někdy chcete jenom auto, do kterého sednete, jedete z A do B a ani o něm nevíte, což Tesla 3 umí. BMW M3 pořád, když do něj sednete, tak si spíš připadáte, jak když na sebe oblíknete zbroj a jste připravený do bitvy. Je těžký se v tom uklidnit a je těžký v tom jet na pohodičku. No a nakonec je tady samozřejmě cena. Tesla Model 3 Performance v základní výbavě, kde máte úplně všecko kromě barvy, světlého interiéru a autopilotu, stojí 1 700 000. Když si zaškrtáte všechny možnosti, stojí 2 miliony. M3 naopak začíná na 2,4 milionu, což je rozdíl 700 tisíc. Když ji vybavíte jako tohle, bude stát přes 3. Takže tam rozdíl 1 000 000 korun. 1 000 000 korun, já to nechám chvilku sednout. To je dost na to, abyste si k Tesla 3 ještě koupili třeba Subaru BRZ na opravdu čistou zábavu. Nebo BMW 320d s X-Drivem a automatem, kdybyste se báli nějakých dlouhých cest s elektromobilem. Nebo si za ten milion můžete předplatit v elektřině 2 miliony kilometrů v Tesla Model 3. Ten rozdíl cenový je gigantický. A nejsem si úplně jistý, jestli BMW M3 je o 1 000 000 lepší auto než Tesla Model 3 Performance. No a jak to teda dneska uzavřeme? Na papíře, jak jsem říkal, podobný auta v reálu absolutně rozdílný a nejde prostě říct, který je lepší. Není to možný. Takže sorry, že jsem zabral tolik vašeho času, dneska jste se zase nic nedozvěděli. U těch aut prostě obrovsky záleží na vaší osobní preferenci. Pokud máte auto, který 70-80% času slouží jako daily a 20-30% času chcete blbnout na okreskách, jezdit na track days a zároveň v tom vozit rodinu v klidu, aby vás ten provoz moc nestál,
Tesla Model 3 Performance je úžasný kus. Je to zábavný, rychlý, slouží to jako daily a baví to prostě. Prostě to baví. Pokud to máte ale obráceně a auto kupujete spíš jako takovou slavnostní příležitost, když si ho chcete fakt užít, chcete se vyvětrat, vyblbnout, většinu času strávíte na okruhu nebo na okreskách, M3 prostě bude fungovat líp, protože byla za tímhle s tím účelem postavena a zatímco je znát, že denní ježdění trošku štve a je z toho nakvašená, tak při rychlý jízdě doslova ožívá a pere do vás adrenalin a budete ji zkrátka milovat. Je to auto postavený kolem řidiče pro řidiče a to, co vám dá zpět z jízdy, je mnohem víc, než dokáže Tesla Model 3 Performance. Na denní ježdění, ale je to horší. Musíte se taky připravit na to, že M3 prostě žere. Ten provoz vás bude stát spoustu peněz. Musíte dodržovat hodně přísný servisní interval. A i kdyby nic jiného, tak každých 10 000 aspoň budete muset měnit olej a filtry. Takže už je to trošičku otravnější s tím žít. Nicméně ten staroškolský přístup k řízení si prostě musíte zamilovat. Navíc si můžete postavit, jak chcete. Předokolku, zadokolku, vypínatelnou čtyřkolku, jako u Tesly. Můžete mít v manuálu, v automatu. Je to prostě auto víc na řízení. Musíte se každý rozhodnout, co víc chcete. Kdybych na konci dne měl odejít s klíčkama od jednoho z těchto aut, tak já osobně bych pořád ještě odešel s M3, přesně s BMW M3 Competition teda. Ten důvod je, že pro mě auto je spíš taková ta sváteční příležitost. Běžně jezdím novinářskýma autama a když už vytáhnu svoje auto, tak se chci bavit. Chci, aby mě pohltilo, aby mě vyždímalo, abych se v něm úžasně bavil a nic jiného mě vlastně až tak nezajímá. A jelikož tomhle M3 slouží líp, tak by prostě byla lepší. Co se týče sportovní jízdy, tak ještě asi úplně nejsem připravený na to přejít na elektromobilitu a chci tam to drama, chci tam to prskání, chci se prát s tím autem, chci, aby mě prostě možná někdy trošku otravovalo, ale abych měl ten pocit, že pod sebou musím zvládnout to živý stvoření, že to není jenom čistě strojová mechanická záležitost. Chci něco, co bude hrát na to moje primitivní emoční já. Nehledám žádný zkratky, nehledám dokonalost. Já chci prostě něco, co opravdu budu moct řídit. A v tu chvíli jsem ochotný i přijmout zodpovědnost za své možné chyby, že mě to auto může kousnout. Chci něco, co mě bude zdokonalovat jako řidiče. Chci něco, co se musím naučit pochopit, zvládnout, ovládnout to. A tou odměnou mi prostě bude ta rychlá jízda. Nepotřebuji, aby toto auto dělalo za mě. Zároveň se ale uvědomu, že takových lidí je stále míň. A dnešní řidiči většinou chtějí právě ty zkratky, ty jednoduché řešení, být rychlý, netka, všecko rovnou zvládat a pro ně. Naopak zase bude Tesla Model 3 Performance sloužit mnohem líp. Navíc je to po všech stránkách modernější auto, ze kterého prostě dýchá ta dnešní digitální doba. A pokud vás tohle baví, tak pro vás Tesla Model 3 Performance bude vynikající. Ve finále mě to teda zase vrací k těm videoplatformám a BMW M3 je pro mě prostě něco jako YouTube. Velikánská komplexní služba, kde ten tvůrce má obrovskou svobodu. A to, jak si to poskládá, je čistě jenom na něm. Ano, vytvořit tam něco zabere obrovskou spoustu času, úsilí a talentu. Ale když to všechno klapne do sebe, tak vznikne opravdu úchvatný dílo s obrovskou přidanou hodnotou. Dnešní moderní lidi ale chtějí prostě konzumovat co nejvíc obsahu v co nejkratším čase a nechtějí trávit zbytečný čas učením, protože na tom světě je toho tolik, co musí zvládnout. A pro ně je tady potom ten TikTok, kdy za 15 vteřin, byť tam tvůrce třeba není schopný dostat nějakou nosnou ideu, ale musí vás pobavit, zaujmout a poslat dál. A tohleto je tak trošku Tesla. Všechny ty věci kolem, takovou tu složitost, ty sportovní jízdy, očesala a nechala jen ten základ, kdy je auto zábavný, rychlý jako prase, skvěle ovladatelný, ale tak nějak pro každýho. A co si budeme povídat? I na tom TikToku najdete spoustu tvůrců, který vyrábí fantastický obsah, který vás dokáže i v tom omezeném čase pobavit. Takže skvělá práce. Fakt skvělá. Tesla Model 3 Performance možná nebude snem všech petrolheadů a možná pořád ještě nejste připraveni na to přejít na sportovní elektrický auta. A to je v pořádku, nemůže se nám všem líbit všecko. Ale berte tohle z toho auto jako takový příslib do budoucnosti, až ty spalováky fakt nebudou. Tak je vidět, že i tahle bzučící doba nám může přinést obrovský kýbl zábavy. Tak jo lidi, děkuju vám, že jste se na to video podívali. Ode mě tohle dneska už bude všecko.
Dejte mi vědět do komentářů, jak se vám Tesla Model 3 Performance líbí. Jestli byste jí dali přednost před jejíma spalovacíma konkurentama, anebo jestli je tohle právě podle vás to nejlepší auto, který si za svoje peníze aktuálně můžete koupit, protože upřímně, za ty prachy dostanete fakt hodně. No a my se uvidíme zase příště u nějakého dalšího auta. Tak zdar.